Je po 8 hodině a jsme tu opět ve třech. Herečka Hanka Holišová dnes rozsvítí naší ranní show. Aha, dobrý den. To jsou vytřeštěný oči. Hezké ráno. Dobré ráno. Jste šoumen? Určitě. A v tuhle hodinu ne teda. Takový ten bavič společnosti? Asi ne, nebo možná záleží asi na té společnosti, ve které se člověk ocitá v tu chvíli. Tak možná jako mezi svýma nejbližšíma, jo, ale jinak já spíš tak jako jsem takový ten pozorovatel, sledovač, okoukávám ty kolem. A nechtějí po vás, abyste zaspívala třeba? No, tak občas. Stává se to. Občas jo. A tady nám zaspíváte? Jestli si dáte něco se mnou, tak jo, jedině kolektivně. Takže si nejdřív nalijem, pak budeme zpívat. To tak mi to znělo. Nali to máme, kafičko výborný, takže spokojenost. Herečka Hanka Holišová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Hanka Holišová za námi dnes přišla na návštěvu. Teď ovšem Hanka a jejich pět nejoblíbenější znamení horoskopu. Nejoblíbenější. Co je nejlepší znamení? Tak počkejte, když řeknu lev, že, tak to je trapný. To jste vy asi, že? To jsem si myslel. Já mám ráda všechny, všech 12. Fakt? Nebo musím nějak to specifikovat? Ne, a třeba třecí plochy s nějakým znamením nejsou. Ne, já si, jako občas mám třecí plochy sama se sebou tím, že jsem lev a mám ascendent ve štíru. Tak jako já na to často svádím různé věci. Jako, že mi říkají, no tak to máš těžký, to je těžká kombinace. No, tak ale jinak jako... No tak nejoblíbenější zvíře. Nejoblíbenější zvíře, asi pes. Nejoblíbenější město v republice. Brno, Praha. Takové město neexistuje. To je diplomacie. Podle mě úplně nejvyšší level. Počkejte, no tak to tak v tom případě Brno. Nejkrásnější vzpomínka na prázdniny. Tak to je zase mi řeknete diplomacie. Tak samozřejmě v dětství a prázdniny. To jsem prostě milovala, jako kdo nemiloval prázdniny, ale já jsem je teda milovala úplně mega moc. V Beskydech. Léto v Beskydech, no. Ale letošní prázdniny pro mě byly taky jako teda ohromný a to je taky velká vzpomínka. I když pracovně, tak i letošní. Tak to si ještě třeba probereme a závěrem nejnovější věc, kterou jste si koupila domů. Asi snídaní. Já jsem čekal skříň, lampa, rohožka. Já snídaně to je. Snídaně taky dobrý. Snídaně. Herečka Hanka Holišová s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Hanka Holišová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. U vás nepřekvapí, že zpíváte kde koho? Michael Jackson, Michal Tučný. Ale přece jenom mám pocit, že tam to bylo jiné. Za prvé, oba dva pánové už jsou po smrti a ten pořad měl takový charakter. Vy jste v létě ale hrála a zpívala Martu Kubišovou. Nebyla to soutěž, nebyla to legrace. A hlavně v publiku byla i paní Marta Kubišová. Jaké to bylo? No, tak zaprvé to bylo krásné, byl to pro mě opravdu, jako nechci být patetická, ale byl to pro mě velký okamžik, velký dárek profesně a to, že paní Kubišová potom seděla v tom publiku, to bylo paradoxně to nejmenší, protože ona už to, co nám vzkazovala, to, jak nám drží palce a byla tak srdečná, velkorysá, že vlastně jsem neměla jako obavu o to, že ona by byla z toho nějaká zklamaná, nebo tak ona navíc teda věděla, protože konzultovala i s paní režisérkou, s paní producentkou ten obsah celé té hry, aby to nějak korespondovalo opravdu s tím jejím životem. Takže ona věděla nebo tušila, na co jde, ale spíš člověk měl obavu jako z toho, že lidi budou srovnávat, nebo že budou diváci jako očekávat, že tam uvidí teda jako dvojníka nějakýho nebo tak. Ne, ale myslím, že právě všichni přistoupili na to, že ten příběh prostě má obrovskou sílu a to, co, ten její život, to, co prostě zažila, jak se k tomu všemu postavila, tak to je asi na prvním místě. A jaká byla vaše první reakce, když přišla ta nabídka hrát a zpívat Martu? No, to vím úplně přesně, protože úplně vidím, kde jsem stála, co jsem dělala. A kde jste stála, co jste dělala? Stála jsem v kuchyni u ledničky. Zrovna. Co jste dělala u ledničky? Tak to už teda nevím, jestli jsem šla do ledničky nebo z ledničky. A nebo jsem jen tak jako tančila kolem ledničky, nevím. Ale zazvonil ten telefon a mě to dojalo, protože já jsem vlastně viděla představení Meda na Kampě, které vytvořili stejné ženy, jako vytvořili Martu a stejně jako vytvořili Vericha. Myslím,
paní režisérku a paní producentku a scénáristku nebo autorku toho scénáře, takže tam nebylo vůbec jako o ničem jsem se nerozhodovala. Jenom jsem doufala v to, že teda budu schopna naplnit to, co oni očekávají a potřebují. No. Po 9. hodině s námi na Frekvenci jedna stále herečka Hanka Holišová. Už jsme tady řešili, jestli nám zaspíváte. Po kolikáté hodině vlastně zpívák může zpívat? Zpívala jste někdy jako hodně ráno? Jo. Někdy, myslím, v nějakém ranním pořadu v televizi. Taká snídaně nebo tak něco. No, nějaké dobré ráno s Českou televizí. A to bylo hodně jako zlý. To zvuková zkouška byla nějak možná o 17:30 nebo tak. To bylo fakt strašný. A taky kdysi, ještě když jsem zpívala s metalovou kapelou, tak vím, že jsme jednou přišli na řadu na nějakém festiáku v 7 ráno. Ale to už tam jako leželo jenom posledních pár lidí jako pod pódiem. Že jste hráli poslední, jako ne první, ale poslední. Ano, my jsme hráli mezi posledními. No ten metal, ten se ještě probereme. To mě zaujalo. Hana Holišová, náš dnešní host na Frekvenci 1. Herečka Hana Holišová je tady s námi dnes na Frekvenci 1. Jestli se ještě můžeme vrátit k té paní Martě Kubišové. Bylo něco, čím vás ten její příběh překvapil? No, myslím, že tak obecně se ví spoustu věcí nebo aspektů z jejího života, ale strašnou spoustu jsem toho nevěděla, spousta věcí mě překvapovala a asi úplně nejvíc mě jako překvapovala ta samozřejmost, jakou ona ty věci jako přijímala a jak se k tomu stavěla. A jak se k tomu do dneška jako staví. A vždycky, když zpívám na závěr toho představení píseň Já tu stváří neměnou, píseň, která mně přijde úplně jako příznačná k tomu jejímu životu, si říkám, že ona to naspívala někdy úplně v mládí, kdy vůbec nevěděla, že si možná v uvozovkách zpívá jakoby v té písni svůj osud, jo? Že taková obyčejná píseň, ale jakou to nabralo jako hloubku s tím vším, co potom přišlo. No když zmiňujeme ty písně, vaše nejoblíbenější písnička? No v rámci tohohle představení já mám opravdu hodně ráda tady tu Já tu stváří neměnou, právě proto, že mi přijde taková jako signifikantní k tomu všemu. A vůbec jsem ji neznala, tu píseň. A taky mě fascinovalo, kolik písní právě jsem neznala, jak známe z rádií, ty, co se nejvíc jako hrály, ale třeba píseň Ne, tu jsem taky neznala, kde mi přijde, že zpívá jak Janis Joplin, že je úplně jako rocková, úplně tak jako tak poloha, ve které jsem ji taky nikdy neslyšela. No když zmiňujete ty rokové polohy, co vy teda a ten metal, kde se to vzalo? A to byla náhoda. Náhoda? Já tady jsem to jako řekla jsem větu, ale ne, to někdy v 17 letech, prostě jsem se tak náhodně, že tatínek věděl, že jako bych ráda zpívala v nějaké kapele a že jeho kolegyně hrála na piano v doom metalové kapele, což je takový jako melodický metal. To není úplně jenom taková ta... Jo, no to tam je taky. Tam byl zpěvák a já jsem jako dělala takový ty líbeznější jako vokály. Ale mě obecně teda baví jako asi spíš víc rockovější muzika. Herečka Hanka Holišová s námi dnes na Frekvenci 1. A Míra s Lubkou s vámi na Frekvenci 1, dnes taky Hanka Holišová. Takhle krátce po dopravě si tu rádi povídáme o cestování, o autech a podobně. Člověk, který pendluje mezi Prahou a Brnem, by asi mohl vyprávět, co? Kombinace auta, cestování. No, mě to ještě pořád jako po těch letech baví. Baví? Lidi ptají hodně. A říkám si, že jsem udělala chybu, že jsem si měla zařídit nějaký takový jako zpravodajství, jo? Že jezdím opravdu tak často, že bych mohla podávat nějaký pravidelné informace. No my vás bereme jako dopravního zpravodajství, jasně. Tak jo, tak se domluvíme. Jo. A teď hlavně ten stav té D1 jako je už takový jako přívětivější, takže se to docela dá. Sama? Doufám. Sama řídíte? Jo. Pro mě je to vždycky takový relax. Pro mě jsou to dvě a půl hodiny mýho času klidu. Poslouchám si podcasty různý, nebo se učím a mám to ráda. Pokud nestojím samozřejmě v zácpě. No. A oblíbenou benzínku máte, kde vždycky zastavujete pro něco dobrýho? No mám. Jasně, že jo. A to teď nemůžu říkat. Ale něco tak... Kilometr. Kilometr. Ne. Mám svoje oblíbený, no, kde mají dobrý kafe. Herečka Hana Holišová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1 dnes opět ve třech. Herečka Hanka Holišová dorazila na kávu. Hanka Holišová spojená také s rolí Veroniky Maléřové v seriálu Švadlena. Tak schválně, co vy a šicí stroj? V seriálu Švadlena. No, jste Švadlena, ne? Tam, nebo Krejčová teda? Ne, dobře to říkáte. To znělo jako název toho seriálu. V seriálu Švadlena. Ano. Vidíte, to je možná inspirace. Já mám teda šicí stroj, který jsem kdysi zabavila mamince a takový ty základní jako věci nějak zvládám. Takový to, co je hodně jako rovně. O modním návrhářství, o tom jste nikdy neuvažovala třeba? Ne.
Neuvažovala, ale mám své oblíbené modní návrhářky, které ráda sleduju a obdivuju. Jako no. Já na to asi nemám fantazii. Já potom už, když vidím, jako tak se mi něco líbí nebo nelíbí, ale jako, že bych to vymyslela, to ne. No pojďme ještě závěrem teda říct, kam byste nás pozvala, kde vás můžeme vidět, slyšet. Mě teď zrovna končí moje prázdniny a 14.11. srdečně zvu do Chrudimi na koncert s New Time Orchestra, s Big Bandem, se kterým už dlouhodobě spolupracuju. A potom už mě čekají představení v Městském divadle Brno, ať už Spamelot nebo Pretty Woman, Sněhurka a já. No a potom samozřejmě natáčení a tak, klasika. A taky nechci opomenout, že od 1. prosince jdou do prodeje vstupenky opět na Martu, na představení Marta, který budeme příští rok zase v létě hrát na Kampě. No tak jo, Haně, moc díky, že jste si na nás udělala čas. Já taky moc děkuju za pozvání. Herečka a zpěvačka Hana Holišová byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.